Vážení bakaláři, je dosti pozoruhodné, že televize mohla ovlivnit život člověka tak málo televizního, jako jsem já. Když se náš příběh stal, bylo našemu synovi Jirkovi 7 let a dceři Olince 3. Ten večer jsme se chystali na koncert a podle toho vypadal i rytmus celé domácnosti. Jiříku, Olinko, rychle to dopapejte a vlezte si do vany. Ty už nemusíš. Přijde sem za vámi babička, vykoupe vás, utře a uloží a přečte vám pohádku. My jdeme s tatínkem na koncert. Ne, aby jsme slyšeli, že jste tady nebyli hodný. Na televizi se už nemůžeme dívat, že ne? Dneska už ne, Jiříčku, až zase zítra. Tak honem, ať už jste ve vani. Všechno je hotovo, děti se koupou. Ještě jim dej několik pedagogických lekcí a můžeme jít. Zatím se snad moje lekce projevily jen zdárně. To nepopírám. Jenom tu cigaretu bych prosila v ložnici zhasnout. Milé děti, jak vidíte, jdeme s maminkou na koncert. Za chvíli sem přijde babička. Do té doby buďte ve vaně, nic jiného nedělejte. To znamená, nenapouštějte vodu, ale ani nevypouštějte. Nezapínejte žádný elektrický spotřebič. Víte, že nás zlobí a že čekáme na pana opraváře. Co je to spotřebič? Já ti to pak vysvětlím. Zejména však nekonejte nic s karmou, plynovým sporákem a pračkou. Když bude všechno v pořádku, tak budete odměněni. Co je to odměněni? Že něco dostanem. Jirko, ty jsi za všechno zodpovědný. Olinko, opatrně, ty ho musíš ve všem poslechnout. Ano? Ano. Tak. Tak, papa, hezky se vyspínkejte. Ať se vám něco hezkého zdá. Vám taky. Vám taky. Vám taky. Tak už jdete? Už, mami, děti jsou ve vaně, tak je tam nenech dlouho. Ne, neboj se. Já jim uložím tady ty dva raubíře a hned tam běžím. Venda se Zenou už taky utíkali na bál. My nejdeme na bál, ale na koncert. Tak děkujeme, maminko. Dobrou noc. Dobrou, dobrou. Pro pána, co jsem to už zas udělala? Jo, to je tma. Neboj, to je jenom kraťas, babička přijde a zase rozsvítí. Měše se kakat. Teď? Jo. A nevydržíš to? No, vydržím. Tatínek říkal, že z vany nesmíme, tak musíme volat o pomoc. Babičko, kakat! Babičko, kakat! Babičko, kakat! Babičko, kakat! Babičko, kakat! Babičko, kakat! Babičko! Babičko už je pozdě. A představte si, jak je ten kluk uvážlivý. Když se Olince ten malér stal, tak on vylezl z vody, ji vytáhnu sebou, oba osprchoval studenou vodou, holku osušil a zabalil do ručníku, aby se nenachladila, a tak na mě čekali, až jsem přišla a ty pojistky zpravil. To by do 7letýho kluka nečekala. Tak dobrou noc. Dobrou noc, maminko. Děkujeme. Já vím, že si budeš myslet, že je to ode mě poněkud troufalé tvrzení. Ale náš syn se zachoval tak perfektně i proto, že dostával ode mě ty pedagogické lekce. A můžeš se tomu smát, jak chceš. Já se nesměju. Jenom si myslím, že by si mu měl dát nějaký dárek. Za tohle si ho přece zaslouží. No, souhlasím. Nech to na mě. Já už něco vymyslím. Toho opisálka. Milý Jirko, vyslechli jsme s maminkou, jak se včera v mimořádné situaci postaral o svou sestru. A rozhodli jsme se, že tě za to mimořádně odměníme. A protože se zachoval jako
dospělý člověk, tak přišel čas, aby ti nedával nějakou hračku, ale nabídl ti, že ti splníme každé rozumné přání, které tě napadne. Abys věděl, co je to rozumné přání, tak ti to vysvětlím. Kdybys chtěl například opravdovou lokomotivu, tak to není rozumné přání a já ti ho nesplním. Ale kdybys chtěl letět letadlem, tak to je rozumné přání a já ti ho splním. Nebo kdybys chtěl koupit motokáru, tak to není rozumné přání. Ale kdybys chtěl autodráhu, budeš ji mít. Už mi rozumíš? Ano. Nemusíš mi to říkat hned. Můžeš si to rozmyslet. Máš to prostě u mě schované. A až budeš chtít, tak přijdeš a řekneš, táto, já si přeju to a to. Přijímáš? Přijímám, děkuji ti, tatínku. To a to. Tak, co jsi na to říkala? Já bych spíš dala přednost normálnímu dárku. Takhle ho jenom nervuješ. Ale naopak, to je právě ono. I z dárku udělat výchovný čin a dovoluji si poznamenat pronikavý výchovný čin. Dobře, já se vzdávám, pane Komenský. A nekuř mi v ložnici, že je to pořád cítit. Můžu si pustit televizi? Samozřejmě, Jirko. Hned přijdu za tebou, budeme se dívat spolu. Neboť ku podivu i televize lze použít jako výchovného prostředku. Myslím, že jsem není prvý, který studuje hlas proti fajčení. Co vysílají? Fajčení je ještě moderná pliaga. Tebe zajímá pořad o nemocech? Tam by ale myšky. Počkej. Mám taky dojem, že ano, že ľudia pomaličky prídu k rozumu. Ovšem, je možné, že si najdu nějakou druhou vášeň místo fajčenia, ale dúfajme, že táto bude méně škodlivá pro jejich zdraví. Ďakujem veľmi pekne. Každá cigareta je hřebíčkem do rakve, praví staré přísloví. Tomu nemůžeš rozumět. Tak proč vlastně lidé kouří? To není nic pro tebe. Pro jaký? Přepneme to na dvojku. Já tomu rozumím. Protože je to zakázané, nebo jen z pouhého zvyku? Pro mě, za mě. Nikomu kouření neprospívá. Každý škodí svému zdraví. To se týká silných kuřáků. Nemoci já se průduše, svými pěti cigaretami denně. Vřety, infarkty, to jsou perspektivy silných kuřáků. Jak to deseti? Když jste dávali s maminkou peníze do obálek, tak jste počítali 10. Je to tak? Přesně tak. A no tak 10. To pořád nehraje žádnou roli. Na souvislost mezi kouřením a rakovinou plic. Nejdříve si však pověsme, v čem kouření lidskému organismu škodí. Na těchto místech se hlavně projevují důsledky kouření. A je to z případy rakovin plic u kuřáků skutečně tak vážné, soudru profesore? Jestli dovolíte, odpovím vám několika údajů Státního úřadu statistického. Z tohoto diagramu vidíte, jak rakovina plic u mužů v českých zemích, která z 90% postihuje kuřáky, vzrůstá mnohem rychleji než úmrtí při dopravních úrazech. Ovšem, ale u nás se vyskytují i časté případy rakoviny jiných orgánů, které vůbec nesouvisejí s kouřením. Ovšem, tento diagram vám ukáže, že například počet úmrtí na rakovinu žaludku, hemoblastozu a nádory žlučníku a jater. Děti, večerníček! Jirko! Jirka ti chce něco říct. A co? To mi neřek. Jsem motýl Emanuel. Jsem motýl Emanuel. Ty jsi se mě chtěl na něco zeptat, Jiříku? Ano. Na co?
Asi by to bylo rozumné, abys přestal kouřit. Jak rozumné? Já ti nerozumím. No, jestli je to ta lokomotiva nebo autodráha. Co? Co, jestli je jako lokomotiva? Ty jsi říkal, že kdybych si přál lokomotivu, tak to není rozumné. A kdyby autodráhu, tak to je rozumné. A já si přeju, bys nekouřil. Je to pro tebe ta lokomotiva nebo autodráha? Samozřejmě, že ta autodráha. Ale ty bys oželel tu krásnou velikou autodráhu, kterou jsme viděli za výkladem kvůli mému kouření. Já nevím, tatínku, co to je oželel, a já bych ji za to kouření vyměnil. Přijímáš? Představil jsem si, co to znamená přestat kouřit. Ale především jsem byl strašně dojat tím, že pro mého syna mělo tátovo zdraví větší cenu než autodráha, po které tak velice toužil. Nemusím vám říkat, že největší radost z toho všeho měla moje žena. Říkala, že tahle moje pedagogická lekce byla opravdu nejúčinnější a že teď už chápe, jak se dá i televize použít jako výchovného prostředku.